Nazdar! Nazdar lidi! Zdarec ranec! Je tu Český Vidlák a vítejte u tohoto dalšího pokračovacího let's play na naši novou hru Super Klání. Vítejte zpět a my jdeme na další disciplínu. Tentokrát ovšem si musíme upravit avatara, protože se mně nelíbí ta pusa. Takže ta pusa musí být jiná. Tady ne čumák, ten nechceme čumák upravovat. My chceme upravit tohleto. Počkejte, pusu. Kde má pusu? Tady je pusa. Tak, je to Shrek. Tohle je lepší, nebo tohle je lepší? No tohle, to je jak děcko vypadá, to ne. A Shrek, tohle se mně nelíbí. Tohle je blbý. Tohle je lepší. A něco z těchto tří věcí. No, Shrek měl normální zuby, takže dáme mu asi tyhle. Ne, tyhle. Tyhle, já nevím, tak který zuby mu dáme, tak u těchhle mrkl, takže ty se mu líbí nejvíc, tohle chce Shrek. Ano, tak, ještě co bychom upravili, víte co, dáme mu nějakou čepici, dáme mu jednorožský kačenu na hlavu, to je ono. Líbí se mně, ano, když má kačenu na hlavě, to je podle mě nejlepší, takže líbí se mně avatar a chcem ho uložit. Tak, teď to musíme aktualizovat. Tak, ovečka nám zabečí. Ovečko, prosím, uveď nám to. Tak, děkujeme ovečko za uvedení a my jdeme na to. Jdeme na disciplínu tady s Mičudou. Tak, ovládá se to zase opět šipkama doleva doprava a skáče se mezerníkem nebo šipkou nahoru. Tak, můžete si vybrat. Jupí, dívejte se na to. A musíme to zaběhnout za nejco nejlepší a nejrychlejší čas, jo? Takže žádný zdržovačky, žádný zpomalovačky, hezky. Shreku, snaž se. Ne, a už narazil poprvý, Shreku, to je, co děláš? Ty jsi nějakej, a zase jejda, mane, no to si děláš srandu, to není dobrý. Dvě naražení. To byl jump, yes. Pěkně, ne, zas ta blbá, zátarasa. Ta mě vždycky dokáže pěkně naštvat. Jo, teď mě naštvala po třetí, nebo po čtvrtý. Shrek se snaží, ale zatím mu to moc nejde. Já to zkusím tím mezerníkem, přeci jenom to bude možná do prčí cuž. To bude možná lepší. Jo, je to lepší, ten mezerník je fakt lepší. Můžete u toho totiž krucinál, fagot. Fagot, třikrát, čtyřikrát fagot. Je to fakt lepší, protože můžete u toho se hýbat. No, proč jsme si nevybrali rovnou tuhle dráhu překážkovou? To je nejlepší. No, není. Zase je tam zátarasa. Já se na to vykašlu. Hej, tak no tak. Hej, tak no tak. Že jo. Jump, jumpni to pěkně. Jo, tak to nebylo dobrý. Už nám zbývá jenom 136 metrů. A ten čas už máme špatný. Minule se nám to podařilo zaběhnout za 1.59. Včera. Myslím. No. A to jsme neměli Shreka. Teď máme Shreka, ale Shrek nám moc nepomáhá. Ale je to lepší, tady líbí se mně. No jasně, dali to tam schválně určitě. Líbí se mně to víc, protože Shrek se usmívá, že jo. Máme happy Shreka, prostě veselýho Shreka a to je nejlepší. Tak hezky jsme uhli, to je blbé zátara se s tou lepkou. Proč je tam ta lepka, mě řekněte, proč je tam napsa? Je cíl. No a máme horší čas, takže ještě jednou, takhle to nejde, Shreku. Takhle to nejde, půjdeš makat a budeš jak Usain Bolt a prostě to zandáš, jo, musíš to úplně zandat. Tak. Tak, já bych řekl, že to je úplně nejlepší řešení, tak. Jo, ne, první rána do zátarasy, děláš si ze mě srandu, hned na začátku, tak to teda ne, takhle ne. No, do takového malého překážkového skokánku, tak to je ještě horší. To se mě nechce věřit, Shreku, že jsi udělal takovou blbost. No teď do banánu jsi málem narazil. No, houba, pozor, houba, další zátaraca, další, to bylo těsný, těsný hrničky, ty jsem ještě neviděl, takový pěkný, barevný, puntíkovaný, to mě úplně připomíná, že v Kauflandu teď mají výprodej, na hrničky, hop, hop, ty zas narazil,
Ty nedáváš pozor. Mně přijde. Šreku, ty děláš blbosti. Ty, no, on se směje. Dívejte se na něj, jak se směje a dělá blbosti a pak to nedá, no. Tak není se čemu divit, když Šrek dělá blbosti, no. Šreku, to byl jump. To teďka ti musím zatleskat. To bylo hodně dobrý. Pozor na to, aleťák. Ale to aleťák by tě správně neměl zastavit, protože... přeci jenom je to toaleťák, je to měkký, není to žádná dráha překážková, to by nás nemělo zastavit. No, šutr velký jak břitva, co se teda neříká, to mě tak napadlo. TNT, dynamit. Jo, yeah, to bylo uhlí, dynamit, cíl. O, 1.49, no to je pěkný čas, jdeme zkusit znovu. Kolikrát jsme narazili? Jednou, dvakrát nebo třikrát? Teď ani nevím. Tak zkusíme pokořit čas 1.49. Pojďme na to. Teď už to musíme zkusit zvládnout. Dát. Tak můžem od znova. To ne, takhle ne. Nemůžem narazit hned na začátku. To se nedělá. Tak, znovu. Pojď, Šreku. To dáš. My ti fandíme. I barevný hovno ti fandí. Někdo to tam vykadil během toho, jak běžel. Si uprdl a vypadlo mu to z noha více asi. Že jo. Barevný hovínko. No jo, no. Musí se to... Stane se to, když se chce na záchod a nikde není záchod a máte zrovna soutěž, že jo, v běhání, sprint. No, děláš si srandu? Hej, tak teď jsme měli... No a dvakrát. Tak dvakrát je ještě v pohodě, jo? Hele, dvakrát je dobrý. Počítejte to, jo? Počítejte to, jaký budem... Tak třikrát už nevím, jestli je v pohodě. To se mně už nelíbí, pokud to je třikrát. A těch zátaras je tady taky nějak moc. Juhu, tak to bylo pěkný. Ještě 194 metrů. To je dost. Myslíte, že to dáme? 1.49 čas. Třikrát jsme narazili, takže to musíme dát. Nic jiného nám nezbývá. Hej, to bylo nějaký pomalý. Čtyřikrát jsme narazili. Tak, ale teď už nesmíme narazit. Pozor, barevný hovno nám... Houba, houby. Pětkrát jsme narazili. Jaký bude mít čas při pětkrát naražení? Hej, šestkrát, ne, to už je špatný. To už je špatný. Sedmkrát, blbá kachna barevná. Tam zabazí. My máme hezčí kachnu na hlavě. Zelená kachna, kdyby byla. By bylo blbě, by blila. Tak to asi ne. Hovno, tyjo, pěkně, jo. 1.56, sedmkrát narazit, to je špatný ještě. Musíme to dát ještě jednou. Poslední pokus. Jdeme na to, Šreku. Pojď, hecni se a už žádný naražení, jasný? Maximálně 3, jo? Tak, to ti povolím. 3 naražení. Jo! Tak, pojď, Šreku. Snaž se. Snaž se, ty zlobře. Víš co? Budeme se snažit míň skákat a víc takhle uhýbat. Jo, teďka. Co to udělá? Musíme být pořád v pohybu, protože Šrek je línej. No teď jsme museli skočit. Uá, teď to bylo waffles. Pozor, překážka. Smrtka, lepka. Tak, snažíme se zaběhnout nejlepší čas. No a radši budu držet hubu, protože... Wow, teď nás zachránil skok, ale. Teď kdyby jsme neskočili, tak jsme v pěkný černý díře. Tak. Tak, pojďme na to, pojďme. Soustřeď se, Šreku, už jenom 178 metrů, ano, výborně. Tak, a teďka levo nebo pravo? Možná je to i dobrý být na té čáře, máte aspoň větší možnost se rozhodnout, kam uhnout. Tyjo, to byl ježek, barevný ježek. Zatím 124 metrů. Zatím se snažíme se. Pozor na ty zátarasy, pozor, houba, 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 uhuhu, tak to bylo hustý.
Tak teď skoč, pozor ježek, barevný ježek, skoč, skoč, pozor, zátrasa, ne, první naražení, hej, tak ta nám pěkně zkomplikovala skóre, protože to bylo teď hodně najetý, ta blbá zátrasa s tou lebkou nám zkazila výsledek, si myslím. Skoč, 16-15, cílová rovinka uhlí, jo, pěkně, 1.46, já si myslím, že to je nejnovější rekord, co jsme kdy dali. Jestli má někdo lepší čas, bez jedno, jediný naražení jsme dali. Takže příště to už bude, doufám, bez úplně naražení, takže už budeme úplně clean, v pohodě, čistí. Takže pro dnešek je to všechno, já se s váma loučím, dejte like, odběr pro více videí, odběr dejte, protože bude další video, takže vyjde ještě další disciplína. Tak a pak uvidíme, jestli budete chtít ještě jednou zopakovat celou sérii, nebo ne, je to na vás. Takže dejte like, odběr pro více videí a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ať se vám daří, český vidlák vás zdraví, ahoj!